tady sobota, hlavní den setkání mistrů v Sosnové. Klobásy se opékají, na okruhu se pálí pneumatiky a zábava propukla naplno. Martine, jste na setkání mistrů, máte tady krásný zázemí, krásný auto a s vaším autem se svéz Miki Biasion. Jaký byl jeho pocity, co ti na to říkal? No výborný, krásně jsme se ráno svezli na ty první jízdě, krásně to klouzalo a viděli jste, že Miki do toho už šel a předváděli jsme tady krásnou jízdu. Já jsem moc rád, že jsme tady a můžeme být spolu. Ty sám jako soutěžák a je o tobě známo, že jsi srdcař, ty si soutěže užíváš, rally. Jak to vnímáš, že ve tvém autě sedí dvojnásobný mistr světa? No to je nádherná věc pro takhle, když někdo má rád rally a žije v tom rally takovou dobu, tak pro mě to je takové vyznamenání, aby jel Miki s mým autem. Jsem rád, že jsem tady s ním a jsem rád, že si můžeme říct i věci, protože on mi spoustu věcí o tom autě řekne a ukazuje mi to, takže super. Sezona rally skončila, druhá je před náma. Co ty chystáš na příští rok? Ty jsi se v minulosti objevoval třeba i na Monte, nechystáš se tady s tím autem na Monte Carlo? No příští rok ještě určitě ne, já říkám teďka, že jsem ve školce, protože to je tak velká změna, že jsem musel do rallyové školky a začínám znova, ale pojedeme celý mistrák český, pojedeme něco na Slovensku, chtěl bych něco v Maďarsku, no a budeme se učit se, každý kilometr pro nás bude teďka důležitý. Když tady máš takovýhle hvězdy, Marku Alena, Miki Biasiona, bavili jste se třeba i o tvých zahraničních startech? No tady jsem někam, chci jezdit, já uvidíme, jak to půjde. No. I Marku, i Miki jsou překvapený, že tady někdo má takhle soukromý auto. Takže strašně tomu fandili a večer jsme na hotelu dlouho povídali o tom všem a o tom, co máme za představy. A určitě se nevidíme naposledy, jsme si řekli. Já ti moc děkuju a doufám, že to tak bude. Já taky doufám, díky moc. Tomáši, jsi na setkání mistrů. Jaká byla tvoje sezóna? Co vlastně děláš? Připomeň nám, českým divákům nejseš moc na očích. Já teď už jenom koukám na tu televizi a koukám, jak krásně děláš ty rozhovory s těma jezdcema na rally a všude kolem. A teď jsem spíš takový divák, já už na závodění ani tolik nemám času, ani nemám tolik příležitostí. Letos jsem měl asi 3-4 závody, vytrvalostní závody, 12-hodinovku, 6-hodinovku, 3-hodinovku a zlomil jsem si žebra na jedných závodech taky pěkně, takže už spíš jakoby jsem za tím počítačem na tom telefonu a manažuji jezdce a organizuji jakoby závodění u Writer Engineering. Ta rána, kterou si dal, ta byla docela velká. Byla to největší rána v tvý dosavadní kariéře? To ne, jako byla velká a musím říct, že když jsem jakoby šel do těch svodidel, tak jsem si říkal, že to bude jako obr. Naštěstí nebyla tak velká, takže jako stává se, já jsem jel se na rovince 270 km za hodinu, já jsem chtěl předjíždět vlastně soupeře přede mnou a on mě vyhnal vedle trati, tam byl oprumník vlastně, který mě nakop a poslal mě to prostě do protější jízdy. Ale to je prostě závodění. Je pravda, že ty žebra už se nehojí tak, jak se hojili před 10-15 lety, když jsem si je na závodech zlomil. Musím říct, že mě bylo ještě teď a to je 5 měsíců po té bouračce, takže věk se taky na mě podepisuje, ale to na každým. Dneska tady závodíte s tátou, jak se na to těšíš? Vy jste jedný z mála těch otců, který tady závodí se synama, který jste se na závodní trati potkali historicky, že jo? My jsme se potkali, my jsme s tátou vlastně tady závodili díky Stěradu z Hájkovi vlastně už před 3 lety, mám dojem, když jsme jeli s těma žlutýma krásnýma eskortama jeho, ale tohle to je něco jiného, je to atrakce, já jsem se to teď před chvilkou vyzkoušel. Je to jak motokára prostě na sněhu nebo na šotolině, prostě má to velký výkon, je to, já jsem se zamiloval na starý kolena. Bude to zábava, bude to show?
bude, ne, bude to tvrdý závod. Samozřejmě táta mi nedá nic zadarmo a já samozřejmě se musím chovat stejně tak. Těšíme se. Já taky. Veno, jak se tobě a tvýmu Subárku líbí klouzavý sosnovský asfalt? Strašně se mi to líbí. Doufám, jestli to i diváci tady uživí aspoň tak jako já, protože je tady skvělá atmosféra a já si to strašně užívám. Jsi jeden z těch, který dělají velký smyky. Daří se zatím to nějak skloubit i s tím časem, který tady potřebujete dosáhnout? Nevím, jaký čas potřebujeme dosáhnout. Úplně upřímně to ani neřeším. A myslím si, že jsme tady právě o to, aby jsme tady ty velký smyky dělali. Koukám, že pneumatiky máte rozřezaný doslova do bezvědomí. Je to v tom dnešním počasí nutný? Nemáme je rozřezaný do bezvědomí. Teď jsme jeli úplně holej slik a ještě docela tvrdou směs. Takže během toho jednoho kola se to ani nestačí ohřát, takže je to opravdu velká klouzačka, ale mě to strašně baví. Čeká tě pražský sprint, ještě tady s tím autem, je to tak? Je to tak, pražský sprint a ještě Mikuláše bychom měli jet. Tak to je skvělý, budeme se těšit. Já se taky těším, děkuju. Petře, Duck Racing, to je Subaru a tohle to není Subaru, co to je za auto? Duck Racing je Subaru dlouhá léta, jezdí Venda Kopáček a Lumír Fidla a já jsem s tím jezdil dřív a protože na okruhy jsem pořídil teďka Audi R8 GT3, vrátil jsem se de facto zpátky na okruhy, ale na rally jsem úplně nezanevřel, na příští rok stavíme do historiků Ford Capri. Tak abych se trošku rozjel na příští sezónu, tak jsem využil nabídky vlastně Vojty Štajfa, kdy on teda jede v Emirátech se Subaru mistrovství a on mi půjčí na pražský rally sprint R5, a protože jeho R5 na Barumce schořela a není ještě hotová, tak jsem přijal nabídku vlastně maďarského týmu Korda Racing a počul jsem si od nich auto tady na setkání mistrů a musím říct teda, že jsem překvapený, jak to auto funguje. Já jsem to slyšel, že to funguje, ale jak to funguje a prostě jak to auto prostě, co se s tím dá dělat a jak poslouchá, je to úplně něco neuvěřitelného. Ty jsi řídil kde co už historicky. Jak je to složitý se tady to auto naučit řídit? Je to hodný anebo naopak je to zlobý auto? Na lepší se vždycky dobře zvyká. Když jsem přesedal na okruzích z BMW M3 do Audiny, tak to Audi má 600 koní, prostě brzdí se, zastaví ze 240 km v hodině, zastaví na 50 metrech, ale na lepší se vždycky zvyká, prostě zatáčí to, jede to, brzdí to. Tady je to úplně stejný, oproti tomu Enku, ta Fabie prostě dělá všecko to, co člověk chce. Je to strašně příjemný svezení, poslouchá to, prostě dělá to a umí to neskutečné věci, když to člověk dostane do ruky. Já s tím jedu poprvé, takže to není asi ještě úplně ono, ale je to skvělý auto. Já jsem teda zastřihal ušima, když jsem mluvil o tom Fordu Capri. Řekni mi k tomu něco, co to bude za auto a bude to krásný Capri s tím neskutečně dlouhým čumákem. Bude to opravdu Ford Capri RS z roku 72, podle homologace, tak jak to auto jezdilo, bude i v barvách prostě dobovejch. Je z mistrovství světa s tím měl několik závodů Walter Rell. Stavíme to opravdu tak, aby to bylo krásný auto, aby to bylo tak, jak to má být a těším se na příští rok do historiků. Víš, kdo je nejslavnější závodník s Fordem Capri? Doyle a Body z profesionálů. Přesně tak. Díky. Děkuju. Petře, jak si užívám setkání mistrů tady s tou věcí, která strašně klouže, má pohon zadních kol a strašně silný motor? No, jsem zralý na rehabilitaci kompletní, protože po tom včerejšku, kde jsme toho odjezdili spoustu, mě bolí komplet celý člověk. Je to hrozná dřina, ten volant není ani chvilinku rovně, ale je to nádhera. Teď jak ta trať osychá, tak to i líp drží a zrychluje se a jede se opravdu krásně. Je to radost. A to je každý kilometr s tímhle autem. Ty máš za sebou podle mého názoru velmi úspěšnou sezonu. Možná jste i dost lidí překvapili s tím, jak dokážete být rychlý, jak to hodnotíš ty? Jo, umístili jsme se v polohách, o kterých jsme nepřemýšleli. My jsme se chtěli letos hlavně učit nerozbít auto a získávat nějaké zkušenosti a všechno nám vyšlo. A ono je hrozně hezký, že se ty Porscheáky se komplet posouvají tím startovním polem nahoru, jak se s tím všichni vyjíždíme a jezdíme víc a víc a je to hrozně hezký, jak ty Porsche postupují nahoru a my se nějak tak jako vezem s těma ostatníma a je to super. No. Já musím říct, že i nám divákům se to líbí, protože to auto je hezký, i když takhle stojí a ještě když se nastartuje a slyšíme ten krásný zvuk, takže ať se daří příští rok. Děkuju, Petře, děkuju. Marcele, tady na setkání mistrů startuješ tady s tou nádhernou Mazdou. Řekni mi nejdřív, co to je za auto, jak se k tobě dostalo. Tak jelikož stárneme, všichni stárneme, tak jsem si říkal, že na starý kolena si něco pořídím takový, abych mohl jezdit dál.
A začal jsem takovým tím způsobem, že jsem si myslel, že si postavím jakoby repliku toho kupátka, s kterým jsme začínali. Dali jsme se do toho, ale při dnešním stylu života to nejde. Takže mi bylo nabídnuto, že jsem si koupil tu repliku Mazdy. Dneska jsem i rád, že ji mám, protože to funguje velice pěkně, je to strašně hravý auto. A jako asi kdybych pokračoval v té cestě stavět to kupátko, tak bych se s tím nesvéz. Jo. Takhle ještě ten volant udržím, takže řádím tady s tou Mazdou a myslím si, že je to i divácky pěkný, atraktivní auto. No. Ty v Mistránku samozřejmě držíš docela pevně volant Mitsubishi Lancer. Chystáš se nějak přestupovat definitivně mezi historiky, nebo ještě ne? Tak já nevím, jak bych to řekl tak správně, že? Protože já mám takový blbej mezičas, jo? Že jsem začal moc brzo a teď už jsem mezi těma mladýma zase moc starý. Tak co teď udělat? Ale řekli jsme, hele, příští rok jedeme 40. sezonu, takže tu 100% ještě dojedeme jako s Myšákem, když to ustojíme finančně a celkově zdravotně a všechny ty věci okolo. A pak se uvidí, pak budeme přemýšlet o tom, jestli doopravdy už jít mezi ty historiky. A já teda stejně, jako přesto, že jedu ten velký mistrák s tím Mitsubishi, tak vždycky takhle jako se jdu občas svést s tím historikem, abych se to naučil. Vypadá to, že to docela umíš, tady to auto krásně smykuje, tady v Sosnoví. Je to hravý? Je to strašně hravý, jako líbí se mi to, prostě je to tak, že to auto prostě řídí, že si s tím děláš ty, co chceš, že to není obráceně, že si to auto dělá s tebou, co chce. Já ti děkuju a ať se daří dál. Děkuju taky. Hej Tému, now you are at the Sosnova Circuit, Rallycross car. What do you think about this car, how do you enjoy this event? It's a really, really nice car, I liked it, it's a really good drive and really light, powerful car, front wheel drive, so we are missing a bit traction on the hairpins and slow corners, but anyway, it's really good fun, and this event is amazing for me because it's the place where we can enjoy, keep fun, and keep smiling, and make good show for the spectators. You had a very nice year this year. You took a lot of fantastic points and fantastic events with WRC car. What do you think about your next future in the WRC car? Yeah, that's the question also for me. I don't know, to be honest, and I think we need to wait the answer from Ossi and the other drivers in who is driving in WRC, and then let's see what places is left. But if it's not left, we continue in WRC too. New WRC car, it's very powerful and very amazing in for a spectator. How it is for the driver? It's even more amazing for the drivers. There is a lot of aerodynamic. Uh-huh. It makes the cars really fast, especially on high speed corners, and of course the power and the central diff. It's really nice for the drivers, and it's let's say easier to drive, and the cars goes more like the mind, but anyway, still you need to drive really fast and flat out everywhere to be fast in the World Champions rallies. And what do you think about the championship championship itself? For me this year, the championship have been really interesting because in first four rallies there was four different winners and you never know what's the results in the end, and that's a really good thing. And also, all the cars are more spectacular, so that's really nice for the rally. Thank you very much, and enjoy this event. And I wish you all the best in WRC. Yes, thank you a lot. Thank you. Reportáž vám přinesla Rally 4 Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.